expedice se nezadržitelně blíží. Pro pohodlné cestování je však třeba vhodného vybavení, a tak jsme si posvítili na 21 turistických batohů střední velikosti. Praktické zkoušky prováděli dobrovolníci, kteří se zaměřili především na komfort nošení, odvětrávání zad, ale i pohodlnost otvírání kapes či nastavování popruhů. Dále hodnotili stabilitu upevnění batohu na zádech, řešení bederního pásu či zipy a spony. V laboratorní zkouškách jsme batohy vystavili testům pevnosti, kdy jsme batohy zatížili 15-kilogramovým závažím a nechali na speciálním stroji 20 000krát zdvihnout a zase spustit. Voděodolnost batohů jsme testovali na zařízení, které po 30 minut simulovalo déšť. Našemu hodnocení neunikla ani kvalita zpracování, nároky na údržbu a viditelnost reflexních prvků.